Takže čau, tady Blady a vítejte u Let's Playe na hru 13, což je hra, která mě dřív se mi hrál furt do količka, strašně mě ta hra bavila. Je to prostě hra udělaná celá jakoby v komiksové grafice. Není ta grafika nějak extra jemná, propracovaná, ale zase jako je to originální a líbí se mi to, takže jsem se rozhodl tuhletu hru dneska nahrávat. Takže jdeme na to. Mr. Boland? Hra. Think your FBI paper pushers are a match for Sheridan's assassins, Amos? I don't. Keep your opinions to yourself, General Carrington. As you know, we can't proceed with the investigation without proof. No one can stop me from conducting my own investigation, you hear me, Amos? Number 13 will soon no longer be a problem. Finished my rounds. Do you still need me in this area? Okay, I'll head back to HQ. Feels like today's gonna be a quiet one, huh? Did you see the water this morning? Well, what's that? Hold on. I'll call you right back. Sir, can you hear me? Easy. Looks like a bullet wound. Can you move your legs? Ha? Že by už jsme hráli? I can't remember a thing. Jo, hrajeme? Do you think you can make it to the truck? Tak můžu to zkusit, jo. Jestli... Takže někdo spáchal atentát na prezidenta. A teď se můj charakter prostě probral. Probral tady někde u vody, postřelený. A vlastně ten příběh se bude celou hru vyvrbovat a bude se takoby vracet zpátky, co se vlastně stalo. Take you to the first aid station. Try to walk. Be careful. Damn it.
Omlouvám se, jestli mě blbě slyšet, ale hrál jsem si tady s tím zvukem asi 5 minut a nemohl jsem to vymyslet, jak to pořádně nastavit, takže pro příští hru už to snad trochu opravím, ale doufám, že je mě slyšet dobře. Helen? Máme tady sejít. Janet. I just picked up an injured man on Brighton Beach. He's got no idea and can't remember a thing. I need to bring him in for a CAT scan as soon as possible. An hour? Perfect, we're on our way. How are you feeling? Still no memory? I found this key in your pocket. Ever heard of Winslow Bank? Here. Who's that? Aha. Dobrý no. To se povedlo tohle. Přišla návštěva. Ta. Ale normálně u sebe nosí takováhle holka nůž. No, tak proč ne? Co vemu? To je vrhací. Tyba, to je citlivost myši, počkat, to zkusím si nastavit. Dobrý. Tady něco je nějaký. Au. Počkej, tyba, to je. Dobrý, pěkně. Pistole mi dej, to se hodí. Ja. Dej si tomu klíč. Dneska. Dej, počkej, co to měl, Jo, takhle, jakože můžu přemysťovat. Dobře, tak to nepotřebuju teď. Teď až se někoho schovávat nepotřebuji. Kam teď? Jsi na druhou stranu. No jasně, tak on má automat, ne, ty vole, kalacha. Dobrý. Co to je? Čím se to bude mika? Jo, takhle, dobrý. Se omlouvám, já budu přicházet nejdřív. Hej, 6 nábojů, to je super. Budu asi nejdřív přicházet na ovládání, takže mi to vlastně bude trochu díl trvat. Tady nějaký blázen. No super, nemám náboje, takže dobrý. Takže si hru malinko pomazu, tak jediný co vím, že se chodí teď tudy. Po tomhle molu, tam se vůbec musím zdržovat dál. Headshot. Jdeme dál. Ty vole. To je jako skočil odkud tenhle Spider-Man. A měl náboj a to se cení. Pěkně devítku. Fakt ten zvuk té hry mám úplně na minimum, takže doufám, že mi budete slyšet komentář. Který ten to koupil? Co to je? Dobrý ne, tak asi ty vole jako co teď ty vole? Sežer si to. Dobrý, tak jdeme dál. Mám jenom 30 HP, to je fakt super jako na začátek. Niga. Ten je moc daleko, to asi, tyhle, 3 náboje, tak to je buď a nebo tohle to teď. Co? Co? Kudy tam vlez? Dobrý headshot. A jdu do piči. Co? Klíč? Jaký klíč? Jo, toho má tamhle ten chytrák. No jasný. A můžu do piče. Do pryč. Prostě pryč. Dobrý. Jedem. We'll be right back.
Takže teď jdeme do nějaký té banky zjistit, k čemu nám je dobrý ten klíč. OK, takže nějaká sekvenční. Mě zajímalo, čím bych je zabil. Tady nějaký pan strážník. Dobrý den, pane strážník. Dobrý. Mr. Roland? It's been such a long time. On mě zná, to je týpek. I assume you want to access your safe. May I have your key? Já mám všechno. Right this way, please. Kudy to? Jo, asi tudy, že jo. Já jsem blbej. No, teď už mě pustíš, ne, ty rachotino. No, si myslím. As you can see, we've upgraded our security system. To je dobře vědět. You can't be too careful in today's world, right? No to teda. Hello, James. Mr. Roland would like to access his safe. Hello, Mr. Roland. Ciao. They don't still at the far end of the room. Jsem mu prostě dal klíč a on mi ho zase dal zpátky, taková ta herní logika. Oj, taky jumpy, hochu. Ještě jednou si to dám. Dobrý. Tak nic, na konci říkal, že jo. Bude asi někde tady na konci. Konec bude na konci, no jasný. Má ti do toho nechci si to odemknout. What the fuck? Nějaká boba. Kdo to mluví o mně? Jak to mám si udělat? Dobrý ne, tak to asi bouchne, ty vole. No ať jsem to říkal. No a co ty vole? Dobrý no, tak ty to bude na mě ještě ke všemu. Že tady něco bouchlo? Musím mu teď vypadnout rychle, než si mě tady podaj. I've fallen into my own trap. Jo takhle! Jo, C-čkem, dobrý. No to jako nastražil předtím von, to je blbec. Mám si rozbít, že jo? Mám si. Well, well. I don't get this, is true, you just... Jak po... Jo, takhle. How do you lower the gates? Takhle se to asi dělat nemělo, to měla být tichá smrt. To je jedno. Jdeme dál. Tak, hej, dobře. Tohle bude hustý. Sežer si to. Hej, to mě baví. To je dobrý, že mám... Zbraně a střelivo, jenomže nemůžu je zabíjet vlastně. To je fakt super. Takže všechny musím látit židlema, tady si vezmu zase židly. Takže si to. Tak o to budu mlátit židlema, místo abych je pořešil normálně. Popelník? Ej, popelníkem? To bude jaký dobrý. Máš to? Jo, aha, takhle ne, takhle ne, takhle ne. To musím dobít s těma. Najdu si pro židly. A jdeme sem. Jo, jdu dobře asi. Hej, hej, teď jsem asi bude ten fízl, co je tam s ním. No jasně, to jsem čekal. Tak počkáme si na něj.
blesk. Aj, to jsem se netrefil. Znova, židle. Dobrý. Seberem další střelivo. Jdeme. Chováme tělo. Nevím, jestli to je potřeba, ale nikdy nevíš. Dveře stejně zavřít nejdou, tak zase se otevřu. Mistr ředitel tady. Takže asi jdem tudy. Zase židličku. Bum. Dobrý. Tady ještě jeden. Židličku rychle, nějakou židličku, tenhle nejde, super, tak musím tuhle. Židličku. Bum. Ne, to se zase nepovedlo. Proč je nemůžu střílet? Proč je to takhle zbytečně složitý? Bum. Lékárnička, no, aspoň je tak. To už jsem jí použil? Jo, super. Jdeme asi tudy. Jo, jdu dobře. Aha, mám rukojmí. Já luxus. Takže jsem teď jakoby chráněný. Chci mu otevřít a jak? Dobrý. Chci mu pistoli. Já si myslím, že už tím můžu střílet. Poce. Kašle na to, ani neskoušej. Ne, nemůžu střílet, no tak to je výborný. Ani neskoušejte střílet. Dobrý, nikdo tam není snad. Jo, tady výtah, a? Zkoušejte. A jedem. Tu rukojmou si ještě furt nechám. Už si ji můžu zbavit, ale ještě ji potřebuji. No dobře, teď už nebudu moc střílet, ne? Jo, teď už jsou tady tyhle ty retardy, takže ty ženský se zbavím. Sorry holka, nechtěl jsem, bylo to potřebný. A tady už se smí střílet. Takže jsou tady nějaký tyhle paka. Náboje. Hej, odkud. Jo, 26 HP, to není dobrý, potřebí. Náboje, výborně, ještě jedna devítka. 7 nábojů, no tak to je výborný, to je moc. Anybody here? Nikdo. Dobrý. Teď zavřeme jako slušní lidi. Jdeme dál. Hej, brokovka? Pecka. Tam bude jenom pár nábojů, ale to stačí, aspoň něco. Nikdo. By někde mohly být náboje. Ale nejsou samozřejmě. Čus, máte? No, stačila mu jedna. Zbytečně se vyplejtval další. Hej, tak to bude všechno, tak jdeme dál. Aši to bude všechno. Čus, máš se? Ty vole, ne. Tu prdele. Pardon, že jsem zprostej, ale došlo mi náboje. Dobrý. To jsem ještě zvládl. Ještě si nechám tuhle devítku, to je taková lepší, mi přijde. Oh. Toho jsem pořešil. Stand up. No, tady to je zdrhnu. Rychle dolů. No, jasný. To se fakt povedlo. Steve Rowland,
You are under arrest for the murder of William Sheridan. Dobrý, já jsem jako zabil, jo. To ani nevím. Amnesia, eh? Indeed, there is no better defense. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right. What good's a lawyer when you can't remember a thing? Deposition, you even added that you don't feel like a killer. How touching. But the law doesn't operate on feelings, now does it? No, prosím, ty máš I have in spades. Emery, the snapshots, please. No, někdo střílil do prezidenta. See the impact on the back of the head? Where did the bullet come from, in your opinion? That building there, see? Right in the line of sight. And who have we here? To je nějaký frajer. Well, need I get a mirror, or are you finally going to confess to the assassination of... Zvoní ti telefon, takže to ne. Co teda? But before we announce your resurrection, Captain Roland, what the hell is going on here? Tohle, ty vole. No, já jsem svázaný, co mám dělat? Hej, co je to s tím? Se to zaseklo? No, super. Don't move. I'll get you out of those cuffs. Tak tomu bych věřil, že by se trefila. No, takže už se nám zprovoznila hra konečně, protože se na to předtím nějak zalogovalo, tak jsem musel vypnout a zapnout celou hru. Ale už hrajeme dál, takže pokračujeme. Listen, Mongoose has found you. Meet me on the roof. And don't go using G-Men for target practice, okay? Co to kurva je G-Men? The girl from the bank. Kdybych mě aspoň, no jasně, ruce mám tak maximálně. A popelníčky svoje slavný. That's preposterous. Hold on. They just blew up the door. What? Nikdo mě neviděl. Vůbec, vůbec se tady nikdo neprochází. Čus. Zavřeme dveře rychle. Toho typka schováme kousek. Aby nebyl tak na očích. Máme si svoji slavnou židličku. Ne, počkej, není to popelníček. Není to popelníček. Hej, konec hry. Dobrý. Škoda, že to není popelníček. Ale je tu lékárnička. Co to ještě je? Jde se ještě něco zajímavého? To je asi všechno. Tak jdeme dál. Dobrý den, pane. Konečně má pistoli, slavnostně. Teď už to bude jednoduchý. Tak. Co? To jsou to jako proko? To je dobrý. Jo, tyhle si musím asi likvidovat. Oh, jo. Jo, aha, to není dobrý, po těchto střílet zase nesmím. Proč nikdy, když po mě někdo střílí, tak já po něm nesmím střílet? Co to je tohleto?
doufám, že se odsud dostanu co nejrychleji, protože vždycky, když jsem tuhle hru hrál, tak jsem se tady v tomhle baráku motal asi rok. No rok ne teda, ale hrozně dlouho. Co to je jako za postoj? Jak tam stál, že? Pistole se radši nechám jako kdyby zase. Nikdo mě chtěl překvapit? To se tady válí po zemi, ne? Hej, tak to bude asi slabá ulička. No tak to se mi nepovedlo, tohle. Tak zpátky. Co to je? Je to mi počíte, že hlásí virus. Aha, počkej, tak ten má pistole, tak to ne. To ne, takhle. Dobré ráno. Stoj. Ou. Musím ho mít za chvíli, až podeším do odlozmetka. Kolik mají HP? No, dobrý. Headshot. To je takový tleskanec. Jak si prostě jde, ne, úplně chvíli. Dvě pistoly. Děkuji. Jo, dobře jdu. Přichází nejtěžší část týhle mise. Tady jsem se vždycky strašně dlouho opakoval. Tady jsem to hrál vždycky minimálně na třikrát tuhle misi. Takže chci vidět, jak se mi to dneska povede. Vidím nikde nikdo, to je divný. Jo, já jsem si říkal, že přijdou. Dej mi pistole, dělej, díky. Máš to. Výborně, brokovka. To je výborná věc. Tady si někdo dával nějaký džusík, nějaký drink, dobrý. Tady pokud vím dobře, tak se propadne podlaha, pokud si to pamatuju. No jasně. Když tam radši vůbec nepolezu, pěkně si to obejdu. Co to je? Dvě rány z brokovnice a on furt žije. No tady jsou další dva exoti. Kašlu na to pistoli si vemu. To co bylo za bug? Ještě tenhle právě tady dole. Dobrý. Pozbíráme munici. Jo, tudy se dostanu tam dolů. Tam by mohl být nějaký náboje. No jasný, sbíráme to. Tulák je dobrý průchod, zde prostě. Tady bude určitě nějaký přichlad, na něj čekat zase maličku. Nebude někde nikdo. No, teď už to jsou. Takový štěstí, že se netrefuje s tou brokovnicí. Dobrý, to jsme pořešili, náboje. A jdeme dál. Ty všude ty vchody do zdí prostě, to je vtipný. Bum, tohle mě nepřestane bavit. Jo, tady je chlubička. Nevím kam vede. Úroveň splněna. No a tady dneska skončíme, milí diváci. Já vám děkuju, že jste se koukali na můj dnešní let's play. Nevím, jak to bude dlouhý, takže to už to radši tady ukončím. Ale určitě budu natáčet i další díly, protože tahle ta hra mě baví. A jestli se to líbí i vám, ty zvuky, to je
to vůbec neřešte, to je moje domácí zvířectvo. Takže pokud se vám to video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a tím mě podpoříte, abych točil dál. A určitě z téhle hry chci udělat sérii a pokračovat v tom dál. Takže se mějte a uvidíme se zase u dalšího videa na Vlady's Vlog.cz. Zatím čau.